jako by se celá družina do země propadla. Na trávě sedmi krásky kosí zpěv se nebeslít, nést krůšek plnou lásky a snížit a snížit. Kde jsi se to vzal? Neboj se mě. Kdo jsi? Jsem král. Král? Ty jsi král lesů? Ano. Tento les mi také patří. Ale dosud jsem netušil, že v mém lese žijí víly. Jmenuji se Johanka. Jsi krásná. Odvedu si tě sebou do paláce. Ne, ne, ne. Do paláce já se nehodím. Proč ne? Do mého paláce se budou sjíždět hosté zdaleka široka, aby se podívali na pravou lesní vílu. Já přece nejsem... Proč se mnou nechceš jít? Tatínek by se hněval, kdybych se opozdila. Ale... Už musím jít. Počkej, neřekneš mi ani, jestli tě ještě někdy uvidím. Možná. Kde tě najdu? Možná tudy půjdu zítra večer. Budu tě tu čekat po západu slunce. Snad abych začal místo zvíře po lese honit divoženky. Můžeš mi přinést trochu vody, Johanko, až půjdeš na sní. Johanko! Říkal jste něco, tatínku? Trochu vody! Pro pána, co je to s tebou? Nezlobte se, tatínku. Od včerejška jsi celá vyměněná. Stalo se ti něco? No tak mi to pověz. Víte, tatínku, včera v lese jsem potkala zvláštního člověka. Měl takové krásné šaty a tak divně mluvil. Pořád na něj musím myslet. Holka, holka, dávej na sebe pozor. Bůh ví, kdo ti to chtěl poplést hlavu. Myslel si, že jsem víla. Johanko, slib mi, že se dneska nebudeš toulat po lese. Bude svatojánská noc a to není venku bezpečno. Nemusíte se o mě bát, tatínku. Pamatuj si, že o svatojánské noci patří les divoženka. Ale to je pohádka pro malé děti. A já už jsem velká. Buď opatrná. Vrátím se pozdě. Co tady chceš? Slituj se. Stáří už ochromilo moje údy. Jsem bezmocný a chudý. Klid se odsud. Za chvíli tady bude náš král. Kazil bys mu výhled na schodiště k jeho paláci. Prosím, jen o almužnu. Zmiz? Král se přece nebude dívat na něco tak ohavného, jako seš ty. Oheň neuhasíš tím, že se k němu otočíš zády. Co se to tu děje? Tenhle otrapa nechce pochopit, že na schodišti do paláce se nežebrá. Odveďte ho do paláce a nechte ho umít. Ať mu dají něco k jídlu a pak ať si jde, kam ho nohy ponesou. Jak poroučíte, pane? Děkuju, pane, ale nechci. K čemu by mi to bylo? Jak to k čemu? Ty snad pohrdáš mým pohostinstvím. Ne, to ne. Ale po vybraných lahůdkách tvého kuchaře by mi vyžebraná skýva ještě víc zhořkla na jazyku. Tomáš. Váš lechetnost nezná mezí.
Vezmi si to, prosím tě. Děkuju. Vida. Jednou budeš dobrým králem. Ale zatím o tom ještě nevíš. Volám vás, služebnice moje, abyste mi podali zprávu, jak jste se po celý den starali o moje království. Paní dnes zachránila ptáče vypadlé z hnízda. Já jsem pomohla zaječici vytrestat neposlušné mládě. A já jsem celý den zašívala potrhané pavoučí sítě. Zase samé dobré skutky. Jste k ničemu! Máte trápit lidi, kalit jim vodu, zhasínat ohně, budit děti. Děsit báby za soumraku, až naskáče husí kůže. Vyrážet jim věci z rukou. Připalovat jídlo, plašit dobytek. A vy místo toho chodíte zahřívat hnízda. A sladit jahody! Máte v sobě pořád lidskou krev. Odpust, paní, že jsem se opozdila. Jak ses mohla opovážit? Kde se stoulala? Mluv! Nehněvej se, paní, ale byla jsem dnes až na samém kraji tvé říše. Co jsi tam dělala? Já... Nechci slyšet nic o tom, že jsi pomáhala sojce hledat ztracené pírko. Zahledla jsem... Nadělám z vás ze všech vykotlané vrby. Zahledla jsem tam lidské děvče. Musíte jí přilákat, aby překročila čarovný kozen. Bude má. Usnuli sedmi krásky, hvězdný prach se nebe slít. Se srdcem plným lásky, za ním chci jít, chci jít. Mé srdce rozkočí se, tak zprutka začalo být. Mám strach, zda objeví se, vždyť tolik chci s ním být, chci s ním být. Pane králi! To jsem já, Johanka. Nepřišel. Proč jsem jenom neposlechla tatínka? Neměla jsem nikam chodit. Kam jsem to zabloudila? To je zvláštní. Myslela jsem si, že les dobře znám. Takovouhle krásu jsem to ještě neviděla. Pojď k nám, jen pojď. V naší říši najdeš to, po čem toužíš. Neboj se a podej nám ruku. Čekám na krále lesu. Vy mě k němu zavedete? Odvedeme tě ke králu. Posílá nás pro tebe. Pojď, naše mocná paní už na tebe čeká. Pojď. Vítám tě ve svém království. Jsi v říši divoženek. Poklekni před královno. Nemusíš se ničeho bát, děvče. S námi budeš šťastná. Myslela jsem, že tu znám každý strom. Nevěděla jsem, že se v hloubi lesa skrývá vaše říše, paní. Dnes je svatojánská noc. A jen tuto jedinou noc v roce může naši říši spatřit obyčejný smrtelný. Překročila si čarovný pařez, který tě navždy oddělil
od světa lidí. Kdo jej překročí dnešní noci, už se nikdy nesmí vrátit zpět. Hledám krále lesů. Slíbila jsem mu, že za ním večer přijdu. Vy jste jeho matka, paní. Nejsem ničí matka. Nemám syny ani dcery. Ten, o kom mluvíš, je obyčejný člověk. Nicotný. Smrtelný král ubohé pozemské říše lidí. Přišla jsem za ním. Jistě mě hledá. Jsi bláhová. Tvůj král právě večeří ve svém paláci. Zapomněl na tebe. Tomu nevěřím. Jistě za mnou přijde. Nevěříš? S prvními paprsky raného slunce zmizí naše říše na celý dlouhý rok lidem z očí. Nikdo tě tu nenajde. Zapomenou na tebe a ty si zvykneš. Staneš se jednou z mých služebnic. Ne, já nechci. Chci domů. Chci tam, kde mě mají rádi. Jak se opovažuješ? Za to, že ses mi chtěla protivit. Uvězním tě v poutech nejpevnější. Prosím, paní. Prosím, pusť mě odtud. Tady zůstaneš. Dokud se nepodvolíš. Johanko! Johanko, ozvi se! Musela tudy jít. Johanko! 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 Hej, kdo volá? Johanko! Johanka je moje dcera, co ty o ní víš? Nevím, jestli je to tvoje dcera, ale vím, že je krásná. Skoro jako víla. Tak to jsi ty. Ty jsi ten král lesa. To ty jsi popletl mé Johance hlavu, že se nevrátila domů. Jestli se jí něco stalo... Zadrž! Abys toho nelitoval. Kdo jsi, pane? Vždyť si to právě řekl sám. Jsem králem této země. Před dvěma dny jsem zabloudil v tomto lese. Uviděl jsem tvoji dceru. Teď ji hledám, to je všechno. Nedělej si blázny ze starého člověka! Ukaž teče ti krev. Odpust, to jsem nechtěl. Nech mě být, ať jsi po svých. Nechtěl jsem tě zranit, věř mi. Řekni mi, kde bydlíš. Půjdu s tebou a ošetřím ti tu ránu. No. Můj světe, opouštím tě. Já už tě nesmím znát. Už zpátky nevrátím se, nikdy snad, nikdy snad. No napísej. Tak už se na chvilku posáď. Ještě ti převážu to ráno. By to byl do tebe řek? Příště si dávej větší pozor na koumávání sekerou. Bolí? Ujde to. Teď už musím jít. Tak kam bys chodil? Půjdu hledat Johanku. To já jsem zavinil, že se ztratila. Nikam nechoď. Johanka šla do lesa za mnou. Je to moje vina.
Johanka je prosté děvče, pro tebe se nehodí. Ale... Ty jsi sice král, ale já jsem její otec. Nedovolím, abys mé Johance pletl hlavu. Nejdřív se mi Johanka jenom líbila. Ale teď vím, že už bez ní nemůžu žít. Řekl jsem nikam. Neboj se. Dřív, než se ti rána vyhojí, budeš mít Johanku zase zpátky. Moje královské slovo. Slituj se, paní. Pust mě odtud. Jsou pevné. A husté. Jako kořeny jimi vrosteš do mého království. Chtěla bych se vrátit domů. Tak tobě se nelíbí v říši, divožené? Vestýská se mi. Však si zvykneš. Všechny si zvykly. Všechny moje služebnice bývaly kdysi lidskými bytostmi. Do lesa se dostali stejně jako ty. Po svatojánské noci. Ale pamatuj si. Sem se chodí přes čarovný Paříž. Zpátky cesta nebe. Časem se z tebe stane jenom průsvitný příběh. A srdce se ti rozplyne jako obláček pálí. Potom budeš šťastná. Kdo nemá srdce, ten se netrápí. Já chci domů. Jen pláč. Pláč! Tady tě nikdo neuslyší. A kdyby uslyšel, moje kouzla přece nepřekoná. Johanko! Johanko! Johanko, kde jsi? Johanko! Johanko! Ani dívat nemůžu. Jste tupé loutky. A tahle není o nic lepší. Nevděčné lidské holky! Přivedla jsem vás do svého království, abych vás měla jako vlastní dcery. Chci poznat, jaký je to pocit být milována. Poroučím vám, abyste mě milovali jako vlastní matku. Však já vás přinutím. Moje kouzla jsou mocná. Každého, kdo se mi vzepře, stihne krutý trest. Co pak? Pak je to za divnou módu oblékat královský palác do černého kabátu. Hej ty, co tu sedíš jako zmoklá slepice a nehlídáš svého pána? Krále je přece třeba dobře hlídat. Co pak si celý rok spal, že nevíš, proč nosí naše království smutek? Spal nespal. Možná mluvím zhled. Já, Pepsi. Stejně na tom brzy budu tak, jako ty. Je to právě rok, co je naše království bez krále. Tak čemu je strážce, který nemá koho hlídat, když král zmizel beze stopy? Hmm. A to se nikdo nevydal ho hledat. No, to je dobrý nápad, žebrák. Možná to nikoho nenapadlo dřív. Hmm. Lid, který hledá svého krále. Jsi hlupák, žebráku, hlupák.
Jak bychom mohli jít krále hledat, když nemáme žádného krále, který by nám to přikázal, co? Tak vidíš. Johanko! Johanko! Mé srdce rozkočí se, tak zprudka začalo být. Mám strach, že nikdy více s ním nesmím, nesmím být. Můj světe, opouštím tě, já už tě nesmím znát. Už zpátky nevrátím se, nikdy snad, nikdy snad. Co se to děje? Snad už jsem přišel o rozum. Celou věčnost se potácím světem. Všechno se mi staví do cesty, už ani nevím, kdo jsem a kde jsem. Johanko! Je to její hlas? A nebo mi únavu zvoní v uších? Vítám tě v království divých žen, milý králi. Johanko. Ale nebyla to dnešní noc, kdy jsme se měli setkat. Od ní uplynul jeden dlouhý rok. Tak jsem tě přece našel. Už jsem málem ani nedoufal. Ale nebyly to oči, co mě k tobě vedlo. Přivolal mě tvůj hlas, který mi zněl stále v srdci. Musíš odtud odejít. Každou chvíli se může vrátit moje paní. Zahubí tě. Půjdu, ale odvedu se tě sebou. Nemohu odejít. Pomalu srůstám s tímto lesem. Mé vlasy jako kořeny se stále více zaplétají do půdy ponurého království divých žen. Nebude trvat dlouho a já se stanu uzlíkem měsíčních paprsků. Bez rozumu, bez srdce. Není na světě takové pouto, Johanko, které by odolalo mému meči. Au, au, to bolí. Jako bys mě lámal všechny kosti v těle. A ptáčátku se zachtělo vyletět z klíce. Musím tě vysvobodit, Johanko. Zbavím tě tvých pou. Mé zakletí nikdo nezruší. Běž pryč, nebo tě královna krutě strestá. Chci, aby se stala mou ženou. Mám tě rád, Johanko. Moc krásné řeči. Už dlouho jsem nic tak dojemného neslyšela. Odpusť mu, paní. On to udělal z lásky. Mě potrestej, ale jemu neubližuj. Láska? Neznám lásku. Já! Proč jsi to udělala? On to nic nemůže. Chtěl mi tě ukrást a za to se mu pomstím. A tebe si ohlídám. Mě jen tak neupláchneš. Johanko. Johanko. Kde jsi? Kde je Johanka? Kam jste ji ukryla? Tvoje pěnice už nesedí v hnízdě a nespívá. Točka ji odnesla. A tobě k tomu ke všemu vyškrábe oči. Nebojím se vás. Najdu se Johanko, i kdybyste ji schovala sebelíp. Nikdy už ji nespatříš. Johanko. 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 Půjdu za ní třeba na kraj světa. A to si jdi. Jdi. Ale i kdybys ji našel, nebude ti to nic platné, leda bys ji poznal. Počuchu. Jdi si až na kraj světa. Nemohu-li dostat, co jsem chtěla.
ať zhyne celý les! Všude je najednou neproniknutelná tma. Co se to stalo? Ach bože, moje oči. Já nevidím. Já nevidím. Já nevidím! Kam pak, panáčku? Řekni mi, kde to jsem. Jsi před královským palácem. Ano. Ano, už to tu poznávám. Nevím, jestli se ti dostane uvítání, jaké čekáš. Co chceš? Pust mě dovnitř. Co zrovna? My tady tak čekáme na každého otrapu. Jo, jestli tě posílá ten ze zdola, tak mu vyřiď, že chleba došel. Sýr mu nedám a víno si vypiju sám. Otevři bránu! Co pak mě nepoznáváš, jsem tvůj král! Tak ty takhle, tak ty si král říkáš. Tak tu máš! Hýbaj, odkud jsi přišel! Jsem králem této země. Musím povolat vojsko do zbraně, prohledat celé království. Musím najít svou Johanku! Spíš se odtud. To by tak hrálo, aby si ze mě kdejaký blázen dělal blázna! Vidíš. Myslel jsem, že jsi přišel o oči. A ty jsi přišel i o rozum, jak tě to napadlo bušit na bránu královského paláce a čekat milosrdenství. To pak neznáš krále a jeho služebnictvo. Já sám jsem král. Já vím. A tak dlouho jsi viděl jen to, co jsi vidět chtěl, až jsi přišel o zrak. Poraď mi, stařečku, co mám dělat? Od kdy pak se král radí se žebrákem? Čeká tě ještě daleká cesta, slepý králi, než doopravdy prohlídneš. Poláč je jen slaná voda, bolest ta trvá dál. Káceli zas a znova, a strom stál, pořád stál. Můžu? To víš, že můžeš. A co pak, že jsi vybral právě tento nocleh? Za tu dobu, co bloudím světem, jsem už spal na horších místech. Hned nejdeš do paláce prosit o slyšení. Jak jsi to uhodl? Ale je už pozdě, počkám tu do rána. Ale v paláci mají smutek. Nevím, jestli tě přijmou. Všiml jsem si, že to tady vyslali černým suknem. No. Co pak ty nevíš, proč je v celém království nařízen smutek? Nevím. A ani to vědět nechci. V mém srdci je tak velký žal, že pro žádný cizí smutek už tam není místo. Janko. Chlapče, probuď se. Trápí tě tvůj sen. Co je? A co se stalo? Co
To pak se ti zdálo. Jsi tak vzdychal. Pořád slyším její hlas. Volá mě. Anna říká. Já nevím, kde ji mám hledat. Stařečku, neznáš náhodou cestu, kterou se dojde až na konec světa? Svět nemá konce, chlapče, co pak to nevíš. Ale něco ti poradím, jestli budeš chtít. Lásku hledej tam, kde jsi ztratil. Lásku hledej tam, kde jsi ztratil. Děkuju ti, stařečku. Děkuju ti za radu. Rád bych ti něco dal, ale nic nemám. Máš předplacíno, chlapče. Bělounké sedmi krásky, i vás mi osud vzal. Pít. Však z plné číše lásky zbyl jenom žal. Jen žal. Pálí. Pálí slunce? Pálí. Mám žízeň. Žízeň? Pít. Co pak tvůj miláček? Proč pak si ti nepřijde zalévat? Jistě mě hledá. Nějak nejde, co? Dávno na tebe zapomněl. Věřím mu. Tvůj mladý král teď bloudí po slepu, jako žebrák světem křížem krážem. Nikdy tě nenajde. A ty budeš věčně trpět v krajině suché a slunečního žáru. Poznáš, jak chutná samota a opuštění. Ale proč? Proč? Vzepřela ses mi. Odmítla jsi mi dát svou poslušnost a lásku. Chtěla jsem skrze tebe poznat něhu, kterou cítí matka, když objímá své dítě. Jsem mocná. Všechno si dokážu vykouzlit. Jen na lásku. Na tu moji čáry nestačí. Lásku získáš tak, že se jí naučíš dávat. Mlč už! Zradila jsi mě. Není ti pomoci. I kdyby tě tvůj král našel, nikdy se mu nepodaří zlomit tvoje zakletí. Leda by dokázal v širé poušti najít pramen a zalévat tvůj strom, aby neuhynul. Ale to nedokáže. A ty tady budeš navěky usychat, žízní. No to je dost, že ti slunko zahnalo noční můry. Stávej, starý, celou noc tu vzdycháš po jakési Johance. Snad ti nějaká dívčina neobrala o zdravý rozum. Nech si svoje hloupé žerty, starý. Johanka je moje dcera a obral mě o ní ten, který si říká král této země. Už víc jak roky hledám. Moje stáří bez ní ztratilo smysl. No vidíš, právě tuto noc spal u mých nohou jeden, který kdysi býval skutečně králem, ale teď bloudí jako slepý žebrák od místa k místu pro písničku. Pro písničku, kterou zpívala dívka jménem Johanka. A proč jsi mi o ní neřekl už včera? A ptal ses mě snad? Chtěl jsi slyšet jen o svém žalu. Tak to byl jistě on. Kam šel? Chtěl hledat svou lásku. S Bohem, musím za ním.
na kraji světa. Už mi docházejí síly. Už nemůžu dál. Jelonkem sedmi krásky i vás mi osud vzal. Pít. Však z plné číše lásky zbyl jenom žal. Jen žal. Ten hlas stále mi zní v uších. Johanko. Dokud budu slyšet tvoji písničku, nepřestanu doufat, že tě najdu. Lásku hledej tam, kde jsi ztratil. Ach, žebráku. Jenomže já ji ztratil v lese a tady je dolá puština. Zbyl jenom žal. Jen žal. Pít vodu. Jsi to ty? Ach, bože, král. Co se to s tebou stalo? Kdo jsi? Ale ten hlas už jsem kdysi slyšel. Ale to jsem přece já, dřevorubec. Co pak ty si nevzpomínáš? Konečně jsem tě našel, ale měli bychom se raději vrátit. Tudy nevede žádná cesta. Před námi je širá pustina. Nesmím se zastavit. Volá mě její hlas. Počkej. Co pak ty ho neslyšíš? Slyším. Teď už slyším. Tady uprostřed planiny roste jediný strom. A ten zvláštní hlas, jako by vycházel přímo z něj. Johanko. Ty jsi moje Johanka. Přece jsem tě našel. Žízeň. Mám žízeň. Pít. Tak rád bych ti dal napít. Ale kde mám vzít vodu? Nevím si rady. Přišel jsem si pro tebe a neumím ti pomoci. Jsem zbytečný, bezmocný slepec. A přitom bych dal život za to, abych tě zachránil. Ať zamrzne pramen ve tvých očích! Třetí se za nesmí dopadnout! Pozor, králi! Johanko. Vyhráli jste nade mnou! Můžeš si Johanku odvést, králi. Tvůj pláč byl tím pramenem, který svlažil kořeny jejího stromu. Zlomil moji kletbu. Dokázali jste mi, že lásku si zaslouží jen ten, kdo ji umí dávat. Jste volní! Věděla jsem, že to dokážeš. Můj milý. Johanko moje, já tě vidím. Všechna zlá kouzla pominula. Johanko. Tatínku. Johanko moje drahá. Johanko. Děkujeme ti, že jsi nás vysvobodila. Johanko. Děkuju, sestřičky. A počkej, jasná. S Bohem, sestřičky. Budeme šťastní. Spolu. Na trávě sedmi krásky kusí se.